krásné. Oni utečou ty psy. Vláďo! Já nemůžu, ty vole. Ty taky něco koupíš. Ty vole. Vláďo! Na páne kuku. Teď tady vyběhne s nastoupím a Ten svůj šátek na očíku, vole. Tam bude napráska rovou, kámo. Vláďo, no dělej! Co chceš ty děvče. Kurva kdo, vole. Kurva nikdo. Ježíš, tak Štěpánka dlouhá je zvolená, ježišmarja, maminko, Štěpánka hulí, vole. Cože? mám tu krev, vole. Už mám krev. Obsahuje THC. Dneska by to šlo. Ale nízkým. Tak ty si ti šáhneme, tady je městská policie, že jo? Nemám s kým. Dobře cítím, krávo. Já jsem si přivyknul radši tričko, tyva, protože já jsem byl předtím pokejděný. Dělá slušňáčka. No ty, ještě byste dala na red típko. Dělá slušňáčka. Ježiš, tak kde je ten tyva, tam fakt bere. Díky motorka! To! Adame, žena to nemá, žele, začnu od tebe, ale začnu kérovat od tvý sejk, když to neřekne. Buď ticho, jen se ti nestane, jo? Co? Tak to řekni. Tu motorku. Motorka. Projela tady. Hej, on zase ukradl nějakou motorku, ty magor. Mám brýle taky, brácho. Hej, bitches. Cool bitches, vole, to je prima cool, chápeš? Hulil, Adam. Baby, čem se To dělali na základ vždycky. Tady si neuděláš. Hej, dej mi beat. Hej, kámo, dej mi beat. Zaplatíme, ne? Hele, Přízo, zaplatíme, ne? Musíme někdo prohrát, abych mohl prohrát. Okej, prohrál. Hej, ty píšeš dobrý mrtky. Jo, teda co, ty vole, 15, Tyhle, ty už na to nevidíš. kurva, kdo? Už tam je 15, 270. Rovná se. Takhle, Ty vole, ne, 2. Dělej, já doma. Dělej. proč 15? Co počítáte? Je to děleno tady. Už jsem mimo. Do 15, vole, do 80. Obráceně to To mám. mám. Pojď do obráceně, chlape. Nech toho. Tož, jaký budeme mít dnes počasí? Dnes vypadá, že nebude chcáťo, ale... Sáťo, ale Kámo, on je úplně zvolej, vole. jsi Pepík Kolešky? Řekačka. Pepík Koleška z Olomouca? Štěpáne. To je tyhle kuny, jo. No. Hej, to je tvoje ty kuno. Kuní co? Vypadá, vole. Jak si řekni to, jak kuna kradený. To je kunica, která kradě od jajca. A ještě kuřata. To je kuna, která kradě od cipliata. Cipliáka. Cipliata, ty cipliata.